Nebojte se zbořit ploty. Zlínské jaro. Festival demokracie a občanské společnosti. Dámy a pánové, ještě jednou vám přeji dobrý večer. Já jsem viděl to představení spolu s vámi poprvé a musím říct, že jsem hrozně rád, že Petr s ním sem přijel a zvu ho sem znovu na pódium. Pokud Petra Michálka neznáte, ale myslím si, že řada z vás, jak vás tu vidím, ho znáte osobně, tak bych jenom řekl, že Petr byl dlouholetým ředitelem tohoto divadla a nyní je rektorem Janáčkovy akademie muzických umění. A já bych se tě rovnou zeptal na začátek té debaty, mezitím tady za námi připraví nám stoleček, jak tě napadlo udělat divadlo o Bečvě, zároveň takový podtext té otázce, jestli satyra přichází do hry ve chvíli, kdy už s tou situací není možné nic jiného dělat. Tak úplně prozaická odpověď je, že si dost dobře pamatuju, tady ve Zlíně jsem ještě tehdy totiž pracoval a možná jsou i někteří teďka v sále, když je vlastně bezprostředně po té události jsem dostával vzhledem k ovčáčkům různé zprávy, okamžitě musíte udělat Bečvu, nebo ne bezprostředně po té havárii, ale bezprostředně po té, co začínalo být jisté, jakým způsobem zhruba tak se s tou informací bude nakládat ve veřejném prostoru. A já jsem se tomu jako extrémně bránil, nechtěl jsem vstupovat do těch vod doslova, ale ta myšlenka nějakým způsobem klíčela, já si myslím, že to je moc dobře, protože potom jsme v různých rozhovorech s různými lidmi řešili, kde by to mohlo být uvedeno. Jeden z nápadů bylo i brněnské divadlo Husa na provázku a tak dále, ale vždycky z toho nějakým způsobem sešlo. A pak si velmi dobře pamatuju, protože se nabízelo, že to uděláme v Kam jdeš a já jsem tam cítil, že tento příběh potřebuje prostě prostor, potřebuje tam spoustu dětí. Jsem měl takovou představu, že tam bude sbor dětí, že prostě hledal jsem nějaký ekvivalent těch ryb. Já jsem jako cítil potřebu nějak jako vizualizovat množství těch ryb a tím pádem jsem byl nějak umanutý jako množstvím lidí na jevišti a velikostí toho prostoru. Ale jak se to tak někdy stane, tak se dostanete úplně na druhou stranu té úvahy a zjistil jsem, že právě v našem divadle Kam jdeš, které je, by se tím prostorem jenom pro vás do tohoto prostoru vešlo asi tak 10krát. Jsme opravdu velmi malinkaté divadlo a dneska jsme si to tak jako by užili. Tak jsem říkal vlastně ano, to je úplně přesně ono a 3 herečky a už to bylo na světě, abych se dlouho nerozkecával. Můžeme si půjčit ty rybářské židličky. Určitě, samozřejmě. Protože napadlo, že by bylo zajímavé, že bychom si sedli na ně v průběhu té debaty. Určitě. Že by jsme udrželi ten vizuál toho rybaření a třeba vás na to chytíme. Druhým hostem dnešní debaty je Jakub Patočka z deníku Referendum, přímo šéfredaktor. Jakube, pojď za námi, prosím, a možná už se teda můžeme usadit. Prosím. Tam. A Jakube, na tebe mám otázku, tady má teďka každý svůj mikrofon. Na tebe mám otázku, co na to říkáš, na tu hru? Dobrý večer, já vás tady taky všechny ještě jednou zdravím a vítám a děkuju, že jste v takovém počtu na tu hru přišli. Já jsem to říkal po premiéře v Brně. My si toho v našich novinách samozřejmě strašně vážíme, že naše práce novinářská dala podnět nebo stala se inspirací k takovéhle nějaké umělecké reflexi toho případu. A já jsem dneska tu hru neviděl celou, ale od té premiéry jsem o tom hodně přemýšlel. Myslím si, že ten příběh není jenom o tom fascinujícím selhání tak ohromného souboru státních institucí od Povodí Moravy přes samozřejmě tu proslulou inspekci, přes Ministerstvo životního prostředí, policii, státní zastupitelství, nakonec i soudy. A to jsem ještě nevypočítal všechny. Ale z našeho hlediska snad to nebude znít příliš domýšlivě. Pro nás na tom je
kouzelné to, že to je příběh i o síle novinářské profese. Když se to novinářství dělá správně, tak my jsme vlastně malé noviny. Je nás, skoro by se dalo říct, doslova 5,5. A myslím si, že v té hře je taková licence v závěru, jak on odjíždí, ten detektiv, a říká, že ve vlaku se všichni koukali pryč a nikdo nechtěl o tom mluvit, tak moje zkušenost je právě opačná. Jako když se zeptáte kohokoliv na případ Bečva, tak v podstatě všichni v téhle zemi na to mají názor a prakticky všichni si myslí, že ty státní instituce sehrály s tou veřejností křivárnu a věří nám, věří prostě té práci, kterou my jsme v tom odvedli. A pro mě musím říct, že je to, jako, protože ta práce není jednoduchá, často vlastně strašně složitě se snažíme vůbec přežít za těch 5 let od té havárie. Myslím, že zhruba tolikrát ty naše noviny stály jednou nohou na pokraji nějakého existenčního kolapsu a toto je prostě moment obrovské satisfakce, když člověk vidí, že to inspiruje takhle skvělý ansámbl k takovéhle vynikající hře, která tomu dává zase z jiné perspektivy nějakou vlastně, je to přesně dramatizace. Jo? Je to dramatizace té absurdity, tak pro nás všechny v těch novinách je to prostě strašné povzbuzení, abychom pracovali a vytrvali. Děkuji. Ono z té hry a vlastně z té celé kauzy vyplývá nějaká jistá bezmoc, možná taková občanská bezmoc, v nemožnosti domoci se spravedlnosti v této zemi. Jak se s tím vyrovnáváte, každý evidentně nějak trošku po svém, ale jak se s tím vyrovnáváte v 21. století v České republice, Petře, jestli můžeš? Tak já nejdřív bych rád řekl velmi stručně, že mě velmi těší to, co Jakub říkal. Mám jako chuť a potřebu to vrátit zpátky, protože opravdu bez práce všech v deníku Referendum, mimochodem mají nový podcast, doporučuji, tak my bychom vůbec se nemohli dostat ke zdrojům těch informací a velmi si práce deníku Referendum na tomto, a nejenom na tomto poli vážíme. Jinak jako takto položená otázka, Tome, já neřeknu nic jako lepšího, než to, že si myslím, že proti bezmoci je jediná cesta jako bojovat, pokud teda nechceme rezignovat, a to já fakt nechci, tak je pracovat sám na sobě, jak jen to jde, a soustředit se na své okolí. Já vždycky cituju rád, a je to patetické, ale prostě já se tím řídím a funguje mi to, nebo funguje, prostě se tím řídím. V hovorech TGM Masaryk říká, že je to volná parafráze, že myslí jako hlavně na sebe, že pracuje na sobě. Já to teďka tak jako zdůrazňuji, že to zní tak jako sobecky. A to proto, aby mohl co nejlépe pomoci ostatním. A to si myslím, že je fér. Jakube, stejná otázka? No, ono to vypadá samozřejmě bezútěšně, ale já si nemyslím, že to tak je, upřímně řečeno. Jo? Jednak není všem dnům konec a já si myslím, že v tom případu ještě mohou nějaké překvapivé zvraty nastat. A jednak, když si představíme když si představíme tu alternativu, to znamená, že bychom se do toho v tom říjnu 2020 nepustili, tak by nejspíš opravdu jim to vyšlo. Jo? Tak prostě by velmi rychle se na to zapomnělo, nevznikla by žádná parlamentní komise, to prostě bez toho, že my jsme vydali ten důkladně zpracovaný na místě článek o tom,
proč ta oficiální verze postrádá elementární logiku, tak by nikdy Zuzana nebyla pozvaná, nebo byli jsme pozvaní společně, ale tenkrát jsme se domluvili, že půjde do toho DVTV nebo do České televize Zuzana. A díky tomuto jejímu vystoupení teprve vlastně se na nás obrátili zdroje přímo z té Dezy s těmi informacemi a důkazy o té utajené havárii, která tam proběhla. A toto, kdyby nevyšlo navenek, tak samozřejmě všechny ty nesmysly, které oni vykládali v těch prvních dnech a týdnech po havárii, tak by jim nikdy nikdo už nepřipomínal. Jo, tak by jim to vyšlo. Takže ono to podle mě není, to není jenom tak, že samozřejmě my můžeme si říct, ten stát je v otřesném stavu, to je pravda. Jo, to, že prostě jsme to dopracovali tady 35 let svobodných poměrů bez nějakého vnějšího ohrožení, vlastně úplně ideální podmínky, že jsme to dopracovali do stavu, v němž ta republika vypadá tak, jak vypadá, a letos to tahleta vláda, která je nepochybně lepší než opozice, tak na stříbrném podnose té hrůzostrašné opozici vrátí, protože vládne tak nešťastným způsobem, jakým vládne. Tak to je samozřejmě strašlivý obrázek. Současně ten příběh Bečvy není jen příběh o takovéto beznaději. Jo, to je prostě příběh i o tom, jak ohromný smysl má, když tady byli ti odborníci, kteří se nevykřivili, přestože byli pod obrovským tlakem a dokázali si trvat na svém a dokázali, bez nich my bychom tu práci nemohli dělat. Jo. Jsou tam spousty těch místních lidí, kterým je potřeba vzdávat hold a připomínat bez jejich nějaké odvahy do toho veřejného prostoru vstoupit a říct, jak se věci mají, tak zase my bychom tu práci nemohli dělat. Čili já se vždycky bráním tomu, když někdo říká, že ten příběh té Bečvy je jenom příběh zmaru. Jasně, je to strašlivý obrázek o stavu českých institucí, českého státu, české veřejné správy. Současně je to taky příběh o neutuchající schopnosti občanské společnosti a svobodných médií tomu vzdorovat. A jedinou větou na závěr. Já si myslím, že když ministr Hladík opakuje tu srandovní větu, hlavně, aby se to neopakovalo, ale o to se nepostarají oni. O to jsme se přece postarali my. To si teďka secakra někdo rozmyslí v případě, že se něco takového stane, aby to zkusil podobným způsobem zakamuflovat, protože my bychom tam zase přijeli. Mm-hmm. Ještě, ano. Jenom perlička, když byl zmíněn pan ministr, který byl také na premiéře a bylo hodně zajímavé se fotit s Hladíkem a Patočkou najednou. Dodnes toho máme zážitek, tak jenom perlička, že pan ministr nás vlastně pozval do Prahy, abychom to zahráli pro ministerské úředníky Ministerstva životního prostředí. Moc se na tu reprízu pravděpodobně v září těšíme. Já zároveň otevírám diskuzi, vzhledem k tomu, že z ní je záznam, tak stačí zvednout ruku, doputuje k vám mikrofon a budete moci položit dotaz. Pokud někdo má hned nějaký, tak můžete zvednout hned. Ještě na Petra, já jsem zaznamenal, že teď, když byl uveden dokument Chvilky naděje, tak v některých obcích byl problém, že starosta například v Litoměřicích za ANO zakázal projekci toho dokumentu v té instituci, která spadá pod město. Vy to budete hrát tedy hodně rychle, než vás zakážou, nebo jak to bude probíhat teďka? Jo, já rozumím té otázce, ale zároveň teda musím říct, nevím, jaká bude vaše reakce, jak vy to vnímáte, ale my jsme si prostě na začátku řekli, že nás vlastně opravdu jako nezajímá dělat divadlo kvůli tomu, abychom ukázali, že si myslíme, že to byl Babiš, že to byla Deza. Jo, to jsme si dali jako úplně stranou a proto je to jako tak upozaděné, ten vlastně motiv a šli jsme spíš po absurditě toho systému a jak je možné, že se ti lidi prostě neozvou, to ticho, to bylo něco, co mě vlastně fascinovalo úplně nejvíc, to kolektivní takové nějaké ticho. Ale abych odpověděl na tvou otázku, tak ano, my řešíme takový praktický produkční problém v tom smyslu, že jsme například měli úplně fantastickou nabídku na ekologickém festivalu ve Valmezu, Valmes, geniální, to zahrát 20. září, tedy přesně po 5 letech od té tragédie.
a nejsme prostě technicky, bohužel, přestože je nás tak málo, se dávat dohromady tak, jako bychom si přáli, ale evidujeme rozhodně poptávky a dřív nebo později se to stane. Valmes, Choryně, Rožnov, Vsetín a všechny tyto obce a rozhodně tam budeme jezdit. A těšíme se i do té Prahy. Hráli jsme v Ostravě teďka na festivalu, takže rozhodně s tím chceme jezdit. No, akorát nás trošku limitují ty termíny. Já jsem původně z Třebíče, kde je Velmes, takže ta genialita není na Valmes úplně ojedinělá. Jakube, ty jsi tam, to mě vrtá hlavou teď ty poslední minuty, ty jsi tam řekl, že ještě je něco možného s tou kauzou dělat. Tak to teda by mě zajímalo, jestli se to dá ještě nějak otevřít a nějak zvrátit. No, předně chci říct, že jedna z věcí, které mám nejvíc té současné vládě za zlé, je, že to tak úplně zasklili, jo, protože oni prostě do těch voleb se jezdili fotit k té Deze, vykládali, jak je to učebnicový příklad uneseného státu a zneužití státních mocí, státních institucí. A to všechno byla pravda. Do těch voleb taky zřídili tu parlamentní vyšetřovací komisi, která, když si přečtete tu závěrečnou zprávu, tak přinesla nepřeberně zjištění o tom, že se to vyšetřování nevedlo tak, jak se vést mělo, že se vedlo zaujatě. No a po volbách od toho dali úplně všichni ruce pryč. A to, co udělat mohli a bylo v jejich silách, v jejich možnostech, a dneska jsme mohli tady v úplně jako jiné konstelaci se o tom případu bavit, tak to prostě neudělali. Nicméně, já taky neříkám, že to udělala Deza. Jo? Já jenom říkám, že je naprosto vyloučené, aby to proběhlo tak, jak se stát tváří, že to proběhlo. Jo? To je prostě úplně vyloučené. To nemohla být žádným způsobem Energoaqua viníkem, ta nemá s tou havárií vůbec nic společného. To znamená, že pokud toto takhle nebylo, tak tady žijí pořád mezi námi lidé, kteří vědí, jak to bylo. Jo, samozřejmě nesebrali se vzorky, nejsou žádné hmotné doklady nikde uložené, které by odpověď na tu otázku, jak to bylo, mohli poskytnout. Ale dokud žijí lidé, kteří vědí, jak to bylo, tak ta naděje, že pravda vyjde najevo, žije s nimi. A ty případy v dějinách kriminalistiky, kdy někdo se rozpovídá na smrtelné posteli nebo za nějakých jiných okolností prostě přestanou mu vyhovovat podmínky, kterými se domluvilo jeho mlčení na počátku, tak ty případy jsou velmi dobře známé a těch lidí, ti lidi, kteří vědí, jak to bylo, nejsou 2. Není jich ani 5, těch lidí je určitě nejméně 10. Takže jo, a my, když jsme na tom pracovali, to asi stojí ještě za to říct, tak samozřejmě jsme zjistili celou řadu věcí, které jsme do těch textů ani napsat nemohli. Jo, protože třeba to byly hypotézy, na kterých bylo potřeba ještě pracovat, nebo jsme věřili, že se nám je podaří důkladněji ověřit, abychom je potom napsat mohli. Spoustu takovýchhle věcí se chystáme se Zuzanou napsat do knížky, kterou o tom chceme letos vydat, která se pracovně jmenuje Bečvatový. A já jsem prostě přesvědčen, že i toto je věc, která může někoho rozpovídat. Jedna z věcí, kterou víme, a když jsme ve Zlíně, tak se asi i hodí, abych to řekl, že jsou lidé, kteří vědí, jak to bylo tady na krajském ředitelství kriminální policie. Pokud tam někdo z vás, co jste tady, máte nějaké známé nebo víte, jaké tam panují poměry a můžete mi o tom víc říct, tak budu rád, když se na mě obrátíte. Diskrétnost je zaručená. Nikdo se nehlásí. No, tady se nehlaste, ale je to na záznamu. Nemusíte se bát, protože za jeden z našich největších úspěchů profesních v té věci považuji, že přestože policie vyvinula velké úsilí, tak se jí nikdy nepodařilo zjistit, kdo jsou ty naše zdroje v Deze, jo, kdo nám ty informace předal. Takže tohle je jedna z věcí, které si myslím, že v našich novinách umíme.
ty zdroje ochránit. Takže kdybyste někdo to věděli a chtěli se se mnou podělit, tak... Můžu jenom poprosit na ten mikrofon, vždycky zvedněte ruku kvůli tomu záznamu? Samozřejmě, že se můžete zeptat. Dobrý večer. Chtěla jsem se zeptat, jak to vlastně, jestli někdo vůbec, jako po té havárii, že to tolik let, jestli někdo se pokusil teda zmapovat, odkud kam vedou výpustě. Jedna podezřelá. No, tak do toho se vložilo opravdu impozantní úsilí, až bych řekl úsilí hodné lepší věci, protože já třeba mám někde v telefonu uložené jednoho tam místního aktivistu, takovou historku k lepšímu tady dám, jo? Aktivistu, kterému jsme se Zuzanou potom přezdívali Bagrista, protože on byl prostě přesvědčen, že je tajná výpusť tam tím areálem protékají 2 potoky, takže do jednoho z těch potoků, že vede tajná výpusť. A dokonce tam nazbíral nějaké vzorky, které v laboratoři zjistil, že opravdu tam jsou nějaké fenoly, takže jim tam prostě z té dezy jim to tam jako crčí po různu, je třeba říct. Jo. No a protože prostě to byl člověk, který měl určitou jako stavební, nebyla to přímo stavební firma, nebudu říkat víc, abych neprozradil, co přesně ten člověk byl zač. No ale měl v rámci toho, těch prací, které dělal ve firmě člověka s takovým malým bagříkem. A s tím tam prostě přijel a normálně začali ten břeh toho potoka přeorávat a hledat tam tu podle něho zaslepenou tajnou výpust, která tam samozřejmě nebyla. Ale mě k tomu přizvali, já jsem to tam natáčel a takovýchhle jako situací jsme tam zažili řadu a sami vlastně se Zuzanou jsme udělali to, že ta výpust, o které panuje mezi mnoha lidmi přesvědčení, že právě skrze ní se ta látka do řeky dostala, tak nejenom náš experiment, ale další prostě nadevší pochybnost prokazují, že ta výpust je na areál dezy napojená, protože ve všech těch vzorcích, co tam kdy kdo odebral, tak tam byly ty polyaromatické uhlovodíky, které zkrátka odjinud než z areálu dezy pocházet nemohou. Jo? A jakým způsobem to tam je popropojované, tak to je jedna z těch věcí, které ten stát podle mě udělat mohl, ale nikdy neudělal. Současně vůbec není nikde dané, že ten současný stav v Deze odpovídá tomu stavu, jaký tam byl v den té havárie. Jo, oni samozřejmě měli taky strašně moc času na to, ty potrubí tam nějak přeskládat. Co je ale nepřímý doklad toho, že oni prostě mají co tajit, je i průběh toho soudu, protože tam u toho soudu opakovaně zaměstnanci Dezy, kteří tam vypovídali, tak lhali, že z té kaustifikační jednotky do dešťové kanalizace unikly maximálně 100 litrů. Ale právě proto, že to šlo vrškem a ne spodkem, s čím ten havarijní jímka počítá, tak to stříkalo mimo ten bortík, mimo tu ochrannou jímku a šlo to do dešťové kanalizace. A to nebylo 300 litrů nebo 200 litrů, jak oni říkali u toho soudu, to bylo 12 kubíků. A těch 12 kubíků, kdyby to šlo do těch jejich nádrží, kam ta dešťová kanalizace podle nich je svedena, tak by to tam prostě bylo vidět. Jo. Děkuju. Mm-hmm. No, mě ještě napadá jeden citát, když jsme ve Zlíně, Jana Antonína Bati, že pravda vyjde na povrch jako olej na vodu. U Jana Antonína Bati to trvalo 80 let. Nevím, jestli my máme tolik času jako v kauze Bečva, ale ten moment toho, jsem pochopil, je pravomocný rozsudek, že to byla Energoaqua. A jak se vypořádáváte s tímto, možná i oba, že tady máme teda, my se tady teď bavíme vlastně o zpochybnění našeho právního státu. Tak jak se vyrovnáváte s tímto? Možná Petře, jestli můžeš začít jenom vyloženě občansky teda. No,
Mě naprosto fascinuje ten rozhovor, opravdu, a vždycky, když to pouštím, že to zároveň zvučím, tak to prostě zbožňuju to poslouchat po tisící. Zrovna ta pasáž z toho rozhovoru Pro a proti, kterou Jakub má s tím šéfem Unie státních zástupců, tuším, je ta funkce, kdy Jakub něco řekne a ta odpověď je, že si myslí, že to, co zpochybňuje ty soudy a ty instituce, je právě to, když budeme říkat, že jako je to proti přírodním zákonům. Tak to je situace, která, myslím, každého divadelníka musí jako přímo vzrušovat. A u mě tomu tak prostě je, ale ty ses neptal asi na můj umělecký názor, ale na můj občanský názor. No, je to vlastně jedno. Mě jako fascinuje ten kruh toho výroku té soudkyně Gerlové, miluju, jak to Hanka Brešťanská dělá. Ona ho mimochodem opravdu četla 9 hodin, jako byl u toho a já jsem v tu chvíli seděl tady v kanceláři ve Zlínském divadle a sledoval jsem, tehdy jsem měl ještě Twitter, to vlákno, které Jakub tam zveřejňoval. Ale říkám to proto, že to, že se to vrátilo vlastně zpátky jako v podstatě přestupek, jehož výši určí ta Česká inspekce životního prostředí, tak to nevymyslíš. To je jako neuvěřitelný kruh, ale ano, já jsem jako přirozeně naučen nezpochybňovat výroky soudů, mám tu tendenci, ale v tomto případě skrze divadlo si troufáme upozorňovat na opravdu absurditu toho výroku. Mm-hmm. Já bych strašně rád žil v zemi, kde bychom si mohli soudní moci bez zbytku vážit a respektovat její rozhodnutí jako svrchované autority. Ale na základě své novinářské dráhy si nemyslím, že v takové zemi žijeme. Jo, myslím si, mě vždycky udivovalo, protože tenhle argument se objevuje často, třeba když tady zmíněný Milion chvílek pro demokracii dělal nějaký ten happening o tom, že Babiš patří do tepláků a ze všech stran se na ně všichni sesypali, a to včetně nějakých kolegů novinářů, jakože nemohou tímhle způsobem ovlivňovat práci soudů. Jako kdyby tady v téhle zemi, kde všichni máme zkušenost, že podstatná část, možná bychom mohli říct i velká většina institucí funguje nějak problematickým způsobem, tak jako kdyby tady byl nějaký ostrov, který se sem zřejmě transportoval z nějaké jiné dokonale fungující demokracie a ten fungoval bez problémů. Jo, jako kdyby ta justice byla čímsi mimo tu českou realitu, v níž je tolik problémů na každém kroku, prostě nejsme schopni uspořádat přijímací zkoušky tak, abychom nemrhali talenty. Jo, jedna věc za druhou, co si vzpomenete, tak má problémy, ale justice by měla být dokonalá. Proč? Nežijeme v takové společnosti, nemáme takovou justici. Jo? My jsme udělali před tímhle případem, dělala Zuzana audiodokument, podcast, krimi podcast s vynikající autorkou tohoto žánru Brit Jensen o případu obchodníka se zemědělskými komoditami, shodou okolností s řepkovým olejem, kterého prostě zavřeli úplně, ale úplně bezdůvodně. Prostě tam není vůbec žádný reálný důvod, proč ten pán měl být zavřený. Ten podcast to prokazuje. Soudci před Brit a Zuzanou utíkali, odmítali jim odpovídat na otázky, nejsou schopni to vysvětlit. Je to v rozporu se soudním spisem. A tady máte případ Bečvy, na který opravdu se doslova upíraly zraky celé republiky. Proč by se takovéhle rozsudky neměly tady odehrávat a padat opravdu vlastně běžně v případech, které ta veřejnost takhle zblízka nesleduje. Jo. Já jsem se na to ptal Pavla Rycheckého, protože myslím si, že česká justice vlastně v té bídě, v jaké ta společnost dneska v jakém stavu je, takže opravdu patří k těm lepším segmentům. To si myslím.
ale samozřejmě soudci neradi hodnotí vůbec, neradi mluví o případech, kde neznají spis, neznají podrobnosti, takže on byl zdrženlivý, pochopitelně, ale řekl mi 2 věci. Řekl mi za prvé, že nešvarem české justice jsou 2. Je alibismus. Snaha těch soudců za každou cenu najít nějaký způsob, aby nemuseli věc soudit. A za druhé formalismus. Ad absurdum formalismus. A tohle oboje vlastně se dokonale promítlo do tohoto případu. Protože ta soudkyně vzala posudky soudně znalecké znalce Klitspery, u něj, že vpravdu to je jedna z nejvíc fascinujících věcí na celém tom příběhu, že tenhle ten člověk tady pořád běhá s kulatým razítkem, rozumíte? On prostě takovéhle posudky může dnes a denně dál vydávat ke všem možným různým případům. Takže tohodle klauna, ona si vzala ten posudek a vedle toho máte světově uznávané kapacity, lidi, kteří pracují pro zahraniční vlády, pro OSN, jsou to prostě odborníci, kteří jsou respektovaní v té odborné komunitě světově. Ti k tomu vydali nějaké stanovisko a toto ona nemusela vzít v potaz, protože to nebyla součást té procedury. V tom se schází jak ten alibismus, tak ten formalismus. Ale byl tam jeden moment, kdy bylo úplně evidentní, že ona prostě ví, že říká věc, která není pravda, to mi bylo až líto. Jo? Protože prostě tam není nějakým způsobem okecat to, že to teklo 3 kilometry a teprve pak to mělo začít zabíjet. To prostě není tam, jako v té hře je ta komická pasáž, že to běželo po břehu. Jako těch vtipků my jsme vyslechli desítky za tu dobu, protože to prostě nedává vůbec žádný smysl. A já si troufám říct, že ta soudkyně to musí vědět. Že prostě rozhodla věc v rozporu s realitou. Avšak v rámci toho soudního řízení vlastně formálně akceptovatelným způsobem. Proto si myslím, že i ten odvolací soud si nad tím podobně umyl ruce a rozumíte, oni všichni mají strašnou radost, že už jako kdyby to mají za sebou. Tam je dotaz uprostřed sálu, prosím o mikrofon. Dobrý večer, já bych se chtěla zeptat. Ve hře zaznělo, že obnova toho vodního ekosystému trvá 15 let. Tohle je realita, nebo to bylo jenom ze hry? To je z nějakého zdroje, akorát já vám teďka rozhodně neřeknu, z jakého, myslím, že Kuba to bude vědět teda přesněji, ale rozhodně jsem si to nevymyslel v tu chvíli u toho počítače. Jo, a spíš teda, jestli 15. se to dneska monitoruje a jestli se dá nějak ověřit ten průběh a jestli ty společnosti dotčené, ať už jsou rozsudky jakékoliv, jestli sami pro to urychlení té obnovy ekosystému něco vůbec udělali. Dobrovolně. No, proč by to dělali, když jedna to neudělala a byla odsouzená, zatímco druhá se tváří, že s tím vůbec nemá nic společného od začátku. Jo? A tam je spíš to by na tohle je odborník a strašně rád na to odpovídá, o tom mluví pan Pernický, jedna z nejobdivuhodnějších postav celého toho příběhu, který zastupoval tam ten hlas místních rybářů. A já si myslím, že o těch 15 letech se mluví jako o přibližné době, protože tam máte tam byly ty ryby tohoto věku i starší, které v takhle bohatém říčním ekosystému jsou důležité pro jeho celkový charakter. Jo, a to prostě potrvá asi takhle to on odhadoval, nebo takhle já jsem o tom slyšel někdy mluvit, těch 15 let, než tam budete mít v takovém počtu ty parmy a další druhy dlouhověkých ryb v takovém zastoupení a ta populace se prostě vzpamatuje. Jo. Ale faktem je, že zrovna řeky jsou jedny z nejkových životaschopnějších ekosystémů. Že oni se prostě dokážou, když je člověk nelikviduje soustředěně, tak oni se dokážou až obdivuhodně vzpamatovat. Obecně teda je třeba říct, že ta
planeta je mnohem vlastně k nám velkorysejší, než bychom si tím, co ji provádíme, zasluhovali. Já mám ještě jeden dotaz týkající se Petrovy kariéry tady se satirou. Protože jsem si všiml toho právě, že vyhledáváš takové jako smutné hrdiny v těch svých satirách. Myslím si, že to bylo v Ovčáčkovi Štveráčkovi, kde byl takový ten smutný hrdina Tomáš, což jsem potom smutně zjistil, že jsem to byl já, který organizoval v té hře demonstrace tak úspěšně, že na něch byl sám se svým dítětem a pak zmizel za železnou oponou. Myslím si, že tak nějak to bylo. Ano. Já jsem celou dobu myslel, že to byl Tomáš Klus. A protože bych nikdy nebyl tak naivní dělat demonstraci o 2 lidech, ale i když teda na tom Rudém náměstí jich taky nebylo moc tehdy, v 68. Ale ten dotaz, tady vlastně si nejsem úplně jistý, kdo je ten smutný hrdina, jestli je to ta soudkyně nebo ten agent Cooper. Musím říct, že svým způsobem i ten Jiří Klicpera je fascinující postava, protože já vlastně z té reality, když jsem ho poslouchal, tak mně přišlo, že on už je vlastně v té tvé hře, ještě než si napsal. Jo? Takže jestli můžeš tady to nějak okomentovat. No, jeden ze smutných hrdinů je určitě i kriminalista Hovorka, který odvolal sám sebe v tom počítačovém systému, ale vážně, no asi takto, první, co mě napadá, je to projev rozhodně úcty k novinářské profesi, o které mluvil na začátku Jakub, ale já jsem si teda jako vlastně hned v prvním kroku jsem si zakázal mít jako hlavní postavu novináře, protože ten model mě sváděl k určitým šablonám. A to jsem si prostě zakázal. Zároveň jsem věděl, že hledám někoho, kdo mi pomůže tu látku, která je poněkud komplikovaná k vysvětlení, tak jsem hledal někoho, kdo bude vlastně cizinec v tom světě, že se potřebuje zorientovat, že má něco nastudováno, ale že zároveň jde a potřeboval jsem tu časovou osu, tak jsem došel k detektivovi a rozhodně jsem nechtěl parodovat ty české, tak, a protože jsem se točil kolem Kafky, tak jsem skončil u Lynče a vzniklo to takto. Takže za mě je to ta trojjediná postava, což jsem taky chtěl od začátku, aby to prostě aby jedna z holek jako nehrála jako jenom Kupra a ty ostatní 2 jí hrály všechny ostatní role, tak jsem si spíš tak jako věci zakazoval a vyplynulo z toho toto. Ale ten smutný v úzovkách hrdina je podle mě teda agent Cooper, který navštívil zemi, kde jsou frgály a teď stojí na letišti Václava Havla a v uších má sluchátka a poslouchá rozhovor s Jakubem Patočkou a zjistí, že není možné z té země odletět. To. Děkuju. Poprosím mikrofon. Tam nahoře jenom se zeptám, jestli je tam velké vedro, protože mě tady dole je strašné. Jo. Já bych jsem si to myslel. navrhovala po jak si divadlo, udělat malinkou přestávku, vyvětrat to a teprve spustit besedu, protože bychom úplně umrtvení. No, asi by to nepomohlo. Je mi to líto, já vím něco o větracím systému v této místnosti nepomohlo. No, ale tak přesto se zeptáme. Myslíte si, že ty soudy se něčeho bály? No, ty jsi částečně vlastně odpověděl v tom formalismu, ale zkus znovu teda jinak. No, já vám to řeknu takhle. Já si myslím, že existují, co svět světem stojí, 2 způsoby, jak člověka přimět, aby dělal něco proti svému přesvědčení. A to je buď to motivace kladná, korupční, anebo záporná, zastrašování. Já bych si myslel z indicí v té soudní síni, z řeči těla, že tady šlo spíš o tu druhou metodu. Ale já proto nemám vůbec žádné doklady. Jo? Já si jenom myslím a opravdu mě nikdo nepřesvědčí, že ta soudkyně jednala podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. To si prostě nemyslím.
Ještě nějaký dotaz? Já bych nerad, aby jsme pro tu pravdu tady trpěli moc. Nejsem si jistý, jestli už není čas zralý k tomu to pomalu ukončit, pokud nemáte někdo nějaký dotaz. Já možná mám nějaký závěrečný. Já teda, ano, jsem záměrně na úvod zmiňoval, abyste si to zde užili a nemysleli na žádné jiné kauzy, ale vrcholí tady teda jedna kauza bitcoinová, Čapí hnízdo také vlastně svým způsobem vrcholí, Bečva stále šumí, doufám, že tedy nevyšumí, ale vlastně je to, člověk si není jistý, z jaké strany to teda přilétne a za jaké vlády se něco takového stane, jestli je to takový jako nezbytný folklor, se kterým je nutné v demokratické a svobodné společnosti počítat, že prostě je to průvodní jev toho a nenechat se otrávit z politiky, protože vzhledem k tomu, že 70% lidí nedůvěřuje vládě, 70% nedůvěřuje poslanecké sněmovně, tak jestli to má vůbec v té naší společnosti nějaké jako řešení, nebo je to běžný stav, se kterými třeba se smířit, jestli s tím můžeme něco dělat my, nebo jestli můžeš dát třeba Jakube nějaký návod, jak se s tím vypořádáváš ty a možná i Petře. A to je možná také zároveň pro vás příležitost jako slovo na závěr. Tak já nevím, já jsem byl aktivním politikem několik let, i v Děčíně, i tady ve Zlíně. Teď nejsem. Aktivita, no, jako já rozhodně si nemyslím, že to je všechno u konce a rozhodně si totiž nemyslím, což možná malinko, ale možná to čtu špatně, by se jako mohlo zdát, že vyplývá z té otázky, že nastane stav, kdy to bude všechno OK, jako nenastane. Ale můžeme přispět svou aktivitou k tomu, aby to nebylo ještě horší. Jako já v tomto jako jsem docela pragmatický teda. Mm-hmm. Jo, mě vlastně civilnost té odpovědi vyhovuje a vidím to dost podobně. Jenom bych chtěl říct, že ta míra, v jaké se ve společnosti objevují takovéhle nepřijatelné jevy, tak může být různá. Myslím si, že česká společnost je dneska v úplně abnormálně špatném stavu, že kdyby nám někdo z nás, co jsme v roce 89 s takovým nadšením vítali konec minulého režimu, vyprávěl, že to po 35 letech dopracujeme do tohoto stavu, tak bychom mu nevěřili. A myslím si, že v každém případě rezignace není možnost. Jo. Je prostě nutné spoléhat se na občanskou sebeorganizaci, vidět význam všech různých dobře míněných snah občanských o nápravu veřejných poměrů, podporovat ta svobodná média. Jo. Bez nich demokracie nemůže existovat. Málo se mluví o tom, a málo vlastně v celém tom příběhu někdo vysvětlil, že kdyby Babiš nekoupil Mafru a Penta nekoupila regionální deníky, tak by ten příběh vůbec takhle vlastně ani nezačal. Protože by tam byli pořád ve Valmezu, ve Vsetíně, by byli regionální novináři s dobrými místními kontakty a netrvalo by to 40 dní, než přijedou Vlasatá s Patočkou z Brna a projdou si toho 3,5 kilometru a uvidí, že to prostě nedává vůbec žádný smysl. Protože před náma by tam byli nějak autonomně fungující místní novináři. Ten úplný úpadek regionálního novinářství, to, že prostě tam, kde před 20 lety bylo ve městě jako Zlín těch místních novinářů, troufám si odhadnout, někde mezi 10-20, kolik jich je tady teď? 4 třeba? 3? Tak to jsou prostě věci, které mají na možnosti kontroly veřejné sebeobrany obrovský vliv, proto nevím, jestli máte ve zvyku podporovat nějak svobodná média. My sami vlastně existujeme jenom díky tomu, že nám naši čtenáři posílají prostředky, bez toho bychom dávno existovat nemohli. A řekl bych, že toto je jedna z metod té občanské
sebeorganizace a schopnosti o tu demokracii pečovat. Prostě podporovat iniciativy, ať už mediální nebo občanské, které se snaží dát ten svět do pořádku. Děkuji. Sice nám zapli klimatizaci, ale přesto tím dnešní večer končím. Bylo to svým způsobem pozitivní. Můžete si ne předplatit, ale přispět deníku Referendum, aby jsme mohli mít taky třeba kvalitní novinařinu a vyšetřování podobných kauz. Můžete přispívat i divadlu Kam jdeš tím, že budete navštěvovat jeho hry? Rozhodně, ale zároveň chci říct to, že my máme dohodu, a bylo to i na titulní straně scénáře a holky s tím souhlasily, takže je to fajn, že to tak můžeme dělat. Koupí vstupenky na toto představení, jste zároveň přispěli deníku Referendum, že my odvádíme 10 ze všech příjmů, ale to nestačí a přispějte určitě více. Děkuji. Takže Petr Michálek, Jakub Patočka, děkuji vám. Příjemný zbytek večera. Na stranu. Děkuji.